Jo, to je krásná vrátka. Šurupece. Pak to propete rovnou. Jo. No jasně. Ale už tak bije, ne? Já už mě jim. Počkej, ještě to docela. Pepře máme. Máme pepře, pepře. Nemáme pepře. Nemáme, nevadí. Podělíme. Nemáš to celé? Jo. To vidím. Nevím po telefonu, jak jim chytím takhle jako to. A co to máš? Tak je, má to mladý, tak pak... Jo? Tak, to tam je. A otázka, abys to byla hodně zahytý, že pana dne. To je pomalý, že? Aby vám nechypal následat. Ale už to dělají. Dělají, jo. Uděláme pro foto, uděláme... Pojďte tak asi, pojďte. Uvidíme, jak u nás nechcel na výpověď. Krásná práce, ale krásná. To je boží. Počkej, to se na tím. To je právě, ale říkám.